Zdar děcka, tak dneska nejsou na horách, dneska jsou v Brně a dneska jdu na ples. Moje sekra tam totiž hraje a já tady mám účastnici zájezdu Johanku. Co ty na ples? Hrozně, já se tam těším už měsíce. Tak jo, jdeme na ples. Jdem na to. OK. Máme lístečky? Máme, jsou schovaný. Tak jo. Tak já slyším nějakou hudbu, co tam hraje. No, nevím. To nepoznáte, Hanko? Ne. Vy to nepoznáte? Ne. Halo, pijačku, v ráku sedíš v opaku. A jejdu za tebou, stovky kýra. Zpívám se, tak ak sa dá dokúpiť takáto spoločnosť, áno, a náhodou dnes večer preskočí iskra medzi, ja neviem, starostom a viceprimátorkou a sponzormi, obchodníkmi, partnermi, susedmi, tak vážení, buďte pokojní, nehovorí sa tomu nevera, ale pod záštitou tohoto hotela sa tomu hovorí team building. Vytvorte páry, prosím, team building číslo 1 je tu. Johanko, vy znáte tady to slovo? Právě se tím, co to je za slovo, vůbec nevím. Beautiful place, Pablo. Hey, nice to meet you. So which part of California? San Diego. San Diego, the best weather in the US of A. Yes. Always beautiful, beautiful day. Johanka má hlad. Co jste uvažila, Johanka? No nějakou takovou pěnu tam, nějaký krevetky. Taká normální večer pro vás. Normální večer, no, běžná. Tu zexová účastnice. A my máme tady návštěvníky z US of A. Jděte se na ně. Wow. Wow. Greetings. Martin, where are you guys? Where are you guys from? Texas. Yeah, we are from Texas. Texas. Are you astronauts? Martin, a věděli jste, že v Americe se řekne astronauti a v Rusku se řekne kosmonauti? Vím. A je to úplně to stejný? No, to není rozdíl v tom. Jsme lepší, ale... Počkejte. Astronauti jsou lepší. Kde máte, Martin, ale kde máte tu vašu raketu? Už jsme nechali před hotelem, tady na parkovišti zaparkovaná. No. A taky máme raketu tady dneska. Co říkáte, borci, na moju raketu tady? Dobrá raketa. Dobrá raketa, jo? Co, já teda mám nejradši úplně ze všeho, mám hovězí, jo? Já si myslím, že hovězí je úplně jako nejlepší jídlo vůbec, jo? Energie. Ale se zubařského hlediska, paní zubařka, co na to říká paní zubařka? Hovězí nejlepší na zuby. Na zuby, jo? Nejlepší hovězí je vlastně na tým mezizubní prostory. Jo, jo. Že nechcete promeškat? Sestru vaši. Co? Jak bude zpívat? Jo? Tak jdem mrknout na to, jestli už hraje? Jdem. Jo, jste hodné, děkuji. Pivo. Dějte se, alkoholička. Já jsem vám to říkal, já to říkám vždycky, tohle je alkoholička. Ona prostě nevydrží bez dávky ani půl dne. Tornero. Dobrý. Jděte se na ní, lyžařka, skvělá lyžařka, jo? Very famous, very famous. Yeah.
Honko, tohle jsou vaši kámoši? Já mám ráda tady ty světelný meče, jdem na ryby. Vy máte ráda ryby? Já miluju ryby. Johanka má ráda ryby. Počkejte, vy jste řekla miluju. Jo. Johanka řekla slovo miluju, což teda... Vy můžete používat tohle slovo? U jídla, jo. U jídla. U ryb. Pouze u jídla. Ty pro vás mám. Co? Mrtvou rybu. Není to salmon? To je salmon. To je podle mě ze státu Washington nebo Oregon, anebo z britské Kolumbie. Zkusíme tu polívku a vy budete simultánně překládat tu chuť. OK? No musíte to vysvětlit, jaká ta polívka je. Trošku artikulovaně. Možná to nevíte, ale v Japonsku existuje youtuberka, která je velice slavná a vydělává neuvěřitelné peníze. A co myslíte, že ona dělá? Nevím. Ona prostě jí. Tak to bych mohla být taky youtuber. Ona jí to jídlo a ty lidi se dívají, jak ona jí. Neuvěřitelný. Ona prostě každý den něco jí a ty lidi se na ní dívají, jak ona jí. Má to jako miliony sledujících. Tak dívejte, já teďka začnu první díl, jo? A tohle dělá taky, tady ty grimasy. Já úplně vidím, jak ta ryba z toho Pacifiku plavala tou řekou Kolumbia mezi Oregonem a Washingtonem. A tady prostě vás balí italská diskotéka. Protože Brňáci mi prostě milují ta Washington. Čas na sladkou tečku. Už je. Ale já si dneska nedám. Já si dám určitě za vás, jo? Tak jděte se maliny a ostružiny, třeste se. Tak a tohle musíme čeknout na závěr plesu. Teďka hraje Leoš a to si nemůžeme nechat ujít. Pije kolu, Leoš. Leoš pije kolu, jdeme na to. Jste na mě koukali, tady mi pán ukazoval fotku ze snídaně z druhého dne po tomhletom plese, tady ze zdola. Fotka se jmenuje Opilci po ránu. No, to bylo, ještě jsem pil. Tak jde! Máte ružičku, no? Jde se na ty chloupky, jak se tomu říká? To nevím. Já jsem totiž dneska zháněl v tom obchodě. Mrtvou kočku. Mrtvou kočku, jo. To je taková věc, to se dává na mikrofony. Kdyby vám nešustil ten mítr, když natáčíte třeba na horách, jo. Já jsem nemohl tu mrtvou kočku nikde sehnat v obchodě. Ale tady na plese je tolik mrtvých koček. Počkejte, vy máte taky mrtvou kočku tady. Jo, taky no. Nemohla byste mi dát trošku tady toho... Tady toho ochlupení, kdybyste potřeboval namontovat na tu kameru, aby to nešustilo ten vítr tam. Ne, nedávám trochu svého ochlupení. Tak, tohle byl ples v intru, jo, s Johankou a taky s mojí segrou. Hannah Robinson, trio, tam hráli, dobrá hudba, byl tam taky Leoš sama, jo. Yeah. OK, tak zatím čau, going out.